Co to je borůvkův algoritmus, jsem se dozvěděl teprve před několika lety. Mne v dětství bavili jednoduché algoritmy, tak jak někoho bavilo hrát například fotbal nebo piškvorky. Protože v případě borůvkova algoritmu se jedná o takový poměrně jednoduchý algoritmus, tak mi to nedalo a jednu neděli jsem vinoval tomu, abych borůvkův algoritmus převedl do zdrojového kódu. Víc jsem tomu ale nedálo, protože jsem nechápal, k čemu by mi tento algoritmus mohl být užitečný. On je to spíš takový ukázkový algoritmus, který je možné učit žáky při výuce programování. Otakar Borůvka byl matematik, který žil v Brně a svůj algoritmus napsal již v roce 1926, údajně jako pomůcku k vytvoření elektrické sítě na Moravě. Jestli se elektrická soustava na Moravě podle borůvky opravdu konstruovala, to ovšem netuším. Důležité je ale všimnout si dvou věcí. Za prvé, že borůvka algoritmus vymyslel ještě v době, kdy neexistovaly dnešní počítače. A za druhé, že borůvku v algoritmus se po příchodu počítačů v druhé polovině minulého století stál ve světě poměrně známý. Takže na internetu o něm můžete nalézt více informací, než třeba tady v Česku. O co v Borůvkově algoritmu jde? Smyslem algoritmu je propojit všechny uzly v síti takovým způsobem, aby výsledné propojení bylo co nejkratší. To dává smysl, když chcete postavit elektrickou síť, protože chcete, aby drátů a sloupů bylo co nejméně a aby spojovali všechny obce, což jsou ty uzly sítě. Výhodou Borůvkového algoritmu je skutečnost, že algoritmus se dá snadno paralelizovat, čili, že když máte opravdu obrovské množství uzlů sítě, tak se proces výpočtu dá urychlit a během programu. Dále je nutné zdůraznit, že jsem při tvorbě programu Považoval terminologii, kterou matematici používají při popisu Borůvkového algoritmu za zastaralou a přizpůsobil se mi dnešní době. A tak jsem nahradil pojem graf pojmem síť, pojem vrchol grafu pojmem uzel sítě a pojem hrana grafu pojmem spojení dvou uzlů sítě. No a pojem kostra grafu jsem nahradil pojmem trajektorie. Pojďme nyní k popisu Borůvkova algoritmu. Borůvkov algoritmus nedělá nic jiného, než že propojí všechny uzly v síti takovým způsobem, že výsledné propojení, kterému říkáme trajektorie, je nejkratší. Na tomto obrázku máme ukázkovou síť skládající se z pěti uzlů A, B, C, D, E, a v sítí jsou číselně vyznačeny jednotlivé vzdálenosti mezi uzly sítě. Borůvku v algoritmus se skládá ze dvou částí. V té první jde o to najít pro každý nepropojený uzel sítě nejkratší spojení k některému jinému uzlu sítě. Algoritmus proto bere jeden uzel sítě po druhém a hledá pro něj nejkratší spojení k jinému uzlu. Výsledkem je řada krátkých trajektorií, které se pak použijí v druhé části algoritmu. Vzhledem k tomu, že algoritmus v tomto prvním kroku pracuje s jednotlivými uzly nezávisle na sobě, tak je zde možné algoritmus snadno paralelizovat. Když tedy začneme s uzlem A, tak z tohoto uzlu vychází celkem čtyři spojení, O vzdálenostech 12, 18, 30 a 28. Nejkratší je proto spojení o vzdálenosti 12. Algoritmus proto vytvoří krátkou trajektorii z uzlu A do uzlu E. Jakmile toto provede, bude hledat nejkratší spojení z dalšího nepropojeného uzlu, tedy například z uzlu B. Z uzlu B vycházejí čtyři spojení. 15, 18, 45 a 17. Nejkratší spojení má vzdálenost 15. Algoritmus proto propojí uzel B s uzlem E. A protože uzel E je již propojen s uzlem A, tak v tomto případě nevytvoří novou trajektorii, ale přidá uzel již vytvořené trajektorii a vznikne trajektorie A, E, B. Nyní se bude hledat nejkratší spojení pro další nepropojený uzel C. Z uzlu C vedou opět čtyři spojení o délkách 28, 50, 45 a 14. Nejkratší spojení má vzdálenost 14. Algoritmus proto propojí uzel C s uzlem D a vytvoří novou krátkou trajektorii CD. Tím už jsou všechny nepropojené uzly propojeny a první část algoritmu je ukončena. Následuje druhá část algoritmu. Zde jde o to všechny takto vytvořené krátké trajektorie propojit do jedné výsledné trajektorie. Postupuje se tak, že se vezme první trajektorie a vyhledá se nejkratší spojení k některé jiné trajektorii. Obě trajektorie se potom spojí v jednu a opět se hledá nejkratší spojení s některou jinou existující trajektorií. To se opakuje v cyklu tak dlouho, až jsou všechny trajektorie spojeny do jedné. Tím je v algoritmus ukončen. Když si to ukážeme na tomto konkrétním příkladě, tak se vezme první trajektorie AEB, a hledá se nejkratší spojení pro tuto trajektorii s jinou existující trajektorii. V našem případě existuje jenom jedna jiná trajektorie, a to trajektorie CD. Najde se proto nejkratší spojení o délce 17, čili propojí se uzly B a D. Tím vznikne konečná nejkratší trajektorie propojující všechny uzly v síti. Na tomto obrázku máte zdrojový kód pro borůvku v algoritmus. Vidíte, že pokud máte již vytvořen objekt, který umí pracovat se sítí skládající se z uzlů a jejich propojení, tak algoritmus je velmi jednoduchý. První část algoritmu se provádí v cyklu for, kdy se pro každý nepropojený uzel v síti nalezne nejkratší spojení s jiným uzlem. Druhá část algoritmu se provádí v cyklu while, kdy se jednotlivé vytvořené trajektorie propojují nejkračším spojením do sebe, až vznikne jediná výsledná trajektorie. A to je všechno. Algoritmem jsem se nijak dále nezabýval a odkaz na zdrojový kód naleznete v popisu videa. Jsem toho názoru, že algoritmus je vhodný pro výukové účely.